že... Jdeme se maskovat, tak vy se maskujete, vy se chcete maskovat, pane Navrátil. Je tam určitá podoba. To je krátké schovávání se akorát. Lídr tady a kde se schovávat? Právě že ne. Pozor, lídr je Petr, to v každém případě. O tom není žádná debata. Já jsem z Moravského kraje, takže to já může omluvit. Jo, to je pravda, Ale já si myslím, že nejvyšší lídr je Petr, to je jasné. Ale musím říct celkově, že ta kandidátka je poskladaná dobře, že ti lidi tam jsou vybráni dobře, jo, a že prostě je tam koho vybrat opravdu. Ať už starosty, nebo prostě známé lidi, kteří tam jsou, jo, prostě myslím, že to je v pohodě, jako poskládané pěkně. Co říkáte na tuto projížďku? Projížďka je parádní, já jsem rád, že to jsou mladí, jo, že dorazili študáci, že dorazili i starší, jo, a hlavně, že o to zájem, jo, hlavně my jsme projížďku dělali už i v úterý, a v tom úterý to bylo takové příjemně zaplněné, ale dneska tím, že jede s náma pan předseda, tak je to plné. Lidi se diví, že to tady je plné, tak nejezdí. No, to je jasné, no, tak to je, ale je to dobrá akce, mi se to líbí, je to povedené, holky jsou šikovné, jo, a funguje to. Dobré to předpovědi, jak dopadnou volby tady ve Zlínském kraji? Já to ani nechci předpovídat, já si myslím, že jakýkoliv dvouciferný výsledek TOP 09 ve Zlínském kraji bude dobrý. A pravda je ta, že hodně bude záležet na tom ještě, co udělají Zemanovci a jak to vyjde, jo, a jak lidovci, protože ti jsou tady taky silní, jo, ale myslím si, že to, co děláme, neděláme špatně a že ti lidi by mohli si to uvědomit, jo, a vzít potaz to, co starostové s Topkou udělali, nebo Topka ze starosti, ať už to nazvete jakkoliv, to už je jedno, ať už to je zákon o registru smluv, který byl připravený, spadl pod stůl a všechny další věci, které jsou s tím spojené, co se dělali za poslední 3 roky, tak snad to vyjde, uvidíme. No, hlavně pravice by to tady. No tak samozřejmě, to je důležité. To je, o tom se ani nebavme, jako důležité je, aby pravice měla na poloviční většinu v celostátním, což by bylo excelentní, ale je otázka zase, co to znamená pravice, jestli to znamená strany vytvořené jenom pro tyto volby, nebo jestli to znamená zaběhlé strany, které dostanou víc, já jako nechci vůbec odhadovat. Jak byste si trofli hodnotit Tomia Okamuru, on tady celkem hodně boduje? Já si netroufnu hodnotit člověka, který ví všechno. Jo, to mně připadne nefér vůči němu, protože on je moudrý, ví všechno a na všechno zná odpověď, takže mně to nepřipadne hodnotit něco takového jako jeho stranu a jeho názory. A lidi to mají rádi, ne? Víš, jako... Petr už valil? Rozumí všemu. To je ale... já doufám, že to těm lidem dochází. Že opravdu, pokud se někdo vyjadřuje od ekonomiky přes fotbal, rally a ke všemu má jednotný a neměný názor asi tak týden a pak se to zase změní. Příkladem budíž rally, kdy Roni je chtěl rušit, ale to se pohyboval v depu a fotil se tam se závodníkama. To mě prostě nepřipadne vhodné. No tak já ještě musím vzpomenout, když ho máme tady na tom jazyku, co říkáte na to, jak řekl o těch cigánoch, o těch Romoch, které, že by udělal samostatný stát pro ty Romy. Je to ten, jo, takový ten výrok? Já to nemám rád tady tu retoriku, rádoby nacionalistickou, podle mě spíš rasistickou, já to prostě ne, že nemám rád, to nesnáším, jo, já prostě si myslím, že s každým se dá domluvit, jo, a jakákoliv segregace, nebo jak to nazveme, samostatný stát, nebo jakékoliv nesmysly, to je prostě pitomost. To byste neřekli vy určitě. No to bych neřekl, ani bych si to nemyslel. No, takže zatím děkuju a držím palce. Děkuju.